Takže já jsem si připravil přednášku, která se týká OWL karuselu. Podíváme se, jak ten OWL karusel zaimplementovat do Drupal 8. Prvně se podíváme na OWL karusel jako projekt, podíváme se, jaký možnosti tady tenhle ten projekt skýtá, jaký nastavení a tak podobně. Pak se podíváme na nějaký dostupný moduly do Drupalu na verzi 8. Pak si ukážeme možnost, jak karusel vložit přímo do tématu a pak samozřejmě existuje taky možnost vytvořit si vlastní modul, takže tuhle tu cestu taky naznačíme. Tady jsou nějaké odkazy a ty odkazy potom někde vyvěsím, tak abyste se mohli podívat a věci si samozřejmě vyzkoušet. První věc, kterou si ukážeme, je vlastně OWL karusel jako projekt. V podstatě kolem OWL karuselu je taky jako slušná komunita lidí, podobně jako kolem Drupalu. Nejlepší, jak se s ním seznámit, je se podívat na nějaký demíčka, který nabízí. Jo. Vždycky je to o tom, že je nějaký řídící skript, pomocí kterého navážete ten OWL karusel na nějaký element. Jo. Takže je OWL karusel, jsou tady nějaký itemy a je řídící skript, který vám potom pomocí kterého dosílíte třeba takovouhle podobu jako karuselu. Těch dem je tady řada, jo. Je dobrý se pozastavit u toho, že vlastně OWL karusel taky nabízí možnost responsivity, kdy můžete si zvolit nějaký breakpointy a v rámci těch breakpointů může mít jako rozdílné vlastnosti. Například na mobilu se vám nemusí hodit jako navigace, jo, nebo může být rozdílný počet itemů. Jo, to znamená, že na mobilu klasicky máte jeden item a když to roztáhnete na celý desktop, tak těch itemů může být víc. Velice zajímavý u OWL karuselu je také dokumentace, kde se můžete podívat, jaký všechny ty nastavení jako nabízí. To potom se píše do těch řídících skriptů. Jo. Tady si nastavíte třeba počet itemů, jo, jaký jsou rozestupy mezi jednotlivými itemy, jestli to má chodit do kolečka a podobně, že to má taky reagovat na touch myši. A je toho tady vícero, takže když člověk jako s tím OWL karuselem jako se seznamuje blíž, jo, a nespolehne se na to, že jenom jako zapne modul v Drupalu, tak zjistí, že ten OWL karusel toho nabízí poměrně dost a vyplatí se s tím experimentovat, protože pak jako se objeví prostor pro nejrůznější kreace, který si třeba ukážeme dál. Další věc, co se u toho OWL karuselu vyplatí, tak se podívat na nějaký eventy, který nabízí. Jo. Ty eventy se dají volat přes nějaký callbacky. Jo. Typicky je třeba zajímavá věc, že existuje možnost třeba jako ten OWL karusel rozbít. Jo. To znamená, že pro nějaký breakpoint vůbec ten OWL karusel nemusíte používat, jo, a vlastně ten celý OWL karusel se chytne až prostě od nějakého breakpointu dál, jo. Typicky se to používá, že vlastně karusel jako není potřebný třeba na mobilu, ale na desktopu, jo, takže vlastně takovýmhle způsobem to můžete překlenout. Přes ty callbacky samozřejmě můžete jakoby volat další věci. Tady je velice zajímavá stránka, která nabízí ty eventy. Když si hrajete s tím OWL karuselem, tak můžete vidět, jo, jaký ty callbacky a ty eventy se volají, jo, a vlastně dá se nad tím přemýšlet, jo, a vyvolávat další akce, animace a tak podobně. Já vlastně nechci moc se kolem toho OWL karuselu rozkecávat, jo. Já bych spíš jako se podíval, jaká situace je na Drupalu a jaký jsou moduly možný pro vlastně implementaci. Tak první věc je vlastně, že je modul OWL karusel na Drupalu. Tady, když se podíváte do spodka, tak vidíte, že
byl Orwell Carousel jedničkové verze. Ten je tady pro sedmičku Drupal na stabilní verzi a pak byl Orwell Carousel dvojkové verze, že vlastně dneska už jako, když se podíváte, tak ten Orwell Carousel má verzu 2, 3, 4, že jo, takže a ta nabízí, tam je velice jako velký rozdíl mezi jedničkou a dvojkovou verzi karuselu a ta dvojková je jako naprosto výborná, dá se s ní dělat jako v podstatě zázraky. Takže vlastně na sedmičku to je a na osmičku je vlastně k dispozici jedničková verze, která je vlastně už jako autová. Pak teda vznikl jako projekt Orwell Carousel 2, který se snažil zaimplementovat tu dvojkovou verzi Orwell Carouselu, ale ten vlastně je nedokončený, jako je použitelný, ale v podstatě bez nějakých pečů a věcí ho vlastně úplně jednoduše nerozjednete. Já když jsem se bavil v komunitě, jaký karusely jako ostatní používají, tak dost používají ten projekt Flitzkit. Ten je teda poměrně na tom líp s tou implementací, jo, ten ve stabilní verzi. Ale protože já jsem tak jako milovník Orwell Carouselu, tak jsem si hledal způsob, jak ho zaimplementovat do té Drupal 8, aniž bych teda potřeboval nějak v první fázi ten modul, že? Takže se podíváme dál. Já jsem si tady udělal jednoduchou ukázku, kde je vlastně jednoduchý karusel. Jo, má tady dvě položky. Ta konfigurace je jako celkem jednoduchá. Udělal jsem si typ obsahu intro. Do toho intra jsem vložil pole obrázku intro desktop. Pak jsem si tam přidal odkaz a přidal jsem si tam nějaký textík. Vytvořil jsem si view samozřejmě na to, a na který potom se snažím navázat ty skripty. Vlastně první, co vás napadne, jak to udělat, je tak navázat ten Orwell Carousel přes jako nějaký libraries. První, co by bylo, že byste první možnost, jo, tak dát to do Global Styling a natahovat to pro každou stránku, což samozřejmě není úplně ideální, protože třeba tady na tom projektu nebo na tomhletom příkladu je vidět, že vlastně ten karusel jako je k něčemu akorát jako na úvodní stránce a na dalších podstránkách v podstatě ty skripty nepotřebujeme. Takže Drupal nabízí zajímavou možnost, kterou je vytvářet si samostatný libraries a ty potom natahovat k určitým jako blokům a na stránkách. V podstatě, když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně přístup, jo, že kdybyste si těch libraries, dejme tomu, udělali pro každý blok v Drupalu zvlášť, jo, tak potom můžete řešit jako performance jako celého vlastně toho kódování, můžete si vymyslet nějaký koncept, že máte jenom globální styly v podstatě hodně oholený a každý blok má vlastní jako stylování a kdyby byla nějaká HTTP dvojka, že jo, tak potom by to bylo rychlý, ale to už je tak jako hudba budoucnosti, ono v podstatě já tady tohle jako jsem tu libraries vidím, že to je jakoby příjemné zjištění, že tímhletím způsobem se dá taky pracovat. Že jo. Já jsem si tady vytvořil v libraries složku, do které jsem si stáhl ten Orwell Carousel, který vlastně se dá stáhnout tady ze stránek. A vlastně první co, tak jsem si navázal ty potřební styly, do skriptu jsem si navázal Orwell Carousel, jo, a pak jsem si vytvořil vlastně pro to intro řídící skript. Zase není to nic jako složitýho, ten řídící skript potom obsahuje nějaký základní nastavení toho karuselu, který jsem si vzal vlastně tady jakoby z dokumentace. Já jsem, myslím, použil úplně ty nejjednodušší věci, že jsem tady neřešil ani responsivitu, ale prostě pořešil jsem, jestli tam být nějaký margin, jestli tam má být nějaká navigace, jestli se to má automaticky
posouvat nebo neposouvat, to nevím ani, jestli jsem zařešil. Spíš je tady vidět, že jsem to udělal, aby to chodilo nekonečnou smyčkou a aby to chodilo po jedné itemně, navigaci chci, automaticky vlastně chci taky, aby to jezdilo, ale když najedu nad karusel myší, tak se to zastaví, protože když někdo čte a dá si samozřejmě myš na ten karusel, tak jako není moc příjemný, když mi to ujede a pak jsem akorát nastavil ten autoplay na 5 sekund. Jo? Takže vlastně ten řídící skript jako není nic zvláštního. To, co je zvláštní a pro mě teda podstatný, je způsob, jak já mám možnost tu libraries navázat třeba na to Vue. V podstatě jsou dvě cesty, já jsem si ji našel tady na Drupalu. Tady jsou jeden způsob je, že tu libraries attachnete přímo do Twig templatey, takže kdybyste si, když se vytvoří blok, jo, a na začátku toho bloku se jakoby deklaruje přiřazení té libraries, tak ona se vám potom natáhne, anebo to můžete řešit pomocí preprocesu. Já tady jsem se snažil ukázat obě varianty, jo, že vlastně ten preproces, ten by vypadal zhruba takto, jo. Tady si očekujete vlastně to intro, tady si začnete tu libraries, ta libraries vlastně se jmenuje podle názvu tématu a pak se jmenuje podle toho, moment, tady, jo, holy libraries, jo, já jsem to nazval intro. Jo, takže takhle si to attachnete a vlastně ten skript, celá ta libraries, ten moment se vám jako zařadí do stránky. Pak jsem tady teda jako chtěl ukázat i tu druhou možnost, kdy si tu libraries dáte jako do toho view, já jsem to myslím dal tady, jo, že jsem si udělal pro ten blok, a jo, já jsem šel přes blok, jsem si vlastně tu libraries attachil tímhletím způsobem. Takže co z toho vyplývá, jo, že vlastně na tom Drupalu si pomůžete, jo, že i když ten modul jako není, tak jako je možný ho do toho tématu dostat. Já bych řekl dostat i s výhodou, protože když člověk jako si ten Ovl karusel ošahá, tak v podstatě potom si může pohrát s těma nastaveníma a nemusí pořád jako ukládat nastavení v Drupalu a nabízíme to ještě větší jako pole pro experimentování a vlastně si s tím může trošku víc jako jednodušeji samozřejmě vyhrát. Já nějak jako nezazuju tu cestu, že vlastně ten modul a tam všechny ty nastavení si naklikáte, jo, ale když potom jdete ještě hloubš, tak zjistíte, že ani v tom modulu všechny ty nastavení, co ten Ovl karusel nabízí, vlastně ani pořádně nenajdete a vlastně když chcete používat nějaký callbacky nebo nějaký pokročilejší funkce, tak se do toho skriptu potom jako no, relativně složitě dostáváte. No, samozřejmě někdo teďka by řekl, jo, proč to dávám do tématu, proč nevytvořím modul, že? Což jako je dobrá poznámka, kterou jsem si sám položil, jo, a zjistil jsem, že vlastně vytvořit modul nemusí být nutně tak složitý a vlastně dneska bych vám chtěl ukázat ještě nějaký vedlejší věci, které s tím jako souvisí. Ve své podstatě já tady mám ten projekt na Drupal 8, jo, že vlastně první věc, že pokud používáte Drupal konzolu, tak můžete si vytvořit modul. Já jsem, vzhledem k tomu, že jsem trošku opozdil ten start, tak nebudu to tím zatěžovat, já už jsem ho tady vytvořil, anebo já ho radši vytvořím, ať je to patrný. O co mě jde? Jde mě o to, že když jsme si na tom Drupalu naklikali vlastně to view, naklikali jsme si ty typy obsahu, naklikali jsme si nějaký způsob zobrazení,
vytvořili jsme si nějakou tweak templateu, jo, tak by bylo pěkný, že vlastně, když vytvářím ten modul, tak ho vytvořit i s exportem té konfigurace, i aby bylo součástí ta templatea, aby i by byl součástí ten řídící skript pro ten OWL karusel a vlastně by to tvořilo takovou jakousi feature, kterou já potom, když budu jako dělat nějaký nový stránky, tak jenom zapnu a vlastně celá ta konfigurace, včetně napojení toho OWL karuselu se mě automaticky vytvoří, že? Tak já tady zkusím nějaký tu Drupal konzolu, jo. Drupal, to je vlastně generátor module, já používám GM, takže si vytvoříme nějaký modul a vlastně já ho vytvářím v podstatě jenom proto, abyste viděli, jak se ta Drupal konzola dá jednoduše používat, jo, a vlastně relativně i člověk, který se věnuje frontendu a nepíše jako běžně moduly, tak si může jako vytvořit modul s nějakou konfigurací. Mně to tady neběhá úplně nějak závratně rychle, takže si chvíli počkáme, ale ono to za chvíli jakoby se zeptá na jméno modulu a další věci, jinak možná by bylo dobré ukázat, že vlastně co dělám. Tak tady právě děláme to generování toho modulu, jo. Je to normální příkaz, generáte module, má to nějaký optiony, já doufám, že už se mezi tím to zvětilo, zatím ne. Tak, už je to tady, takže chceme jaký vytvořit, tak vymyslíme, já nevím, že by se to jmenovalo například intro, machine name intro, může být. Chceme to umístit do module jako custom, to už jako když dáme jenom enter, tak jako to veme to nastavení, nějaká description, takže to je OWL karusel intro block. Tak jako můžeme to dát, to je vlastně jméno balíčku, do kterého se zařadí, takže tam můžeme to dát do custom, že to chceme pro Core 8, jestli chceme vytvořit modul file, to chceme, pak jestli chceme definovat modul jako feature, to nechceme, pak jestli chceme udělat i composer rovnou, to já v tenhle moment nechci. A jestli chceme, jestli jsou nějaký dependencies, tak bych řekl view. Pak je tady další, jestli chceme generovat nějaký unit testy, to taky v tenhle ten moment nechceme. A jestli chceme generovat nějakou šablonu, to bychom chtěli, protože tam musíme něco pořešit. A důvod proces, jo, chceme, aby to vytvořil. Tak. Takže tady vidíte, že se vám automaticky vytvoří modul. Tady v custom je intro a vlastně takhle se vysypal modul. Teďka druhou věc, kterou bych chtěl ukázat, jo, je, že další příkaz Drupal konzoly a to je, že chceme vyexportovat nějakou konfiguraci. Tak jako k tomu zase je příkaz config export simple CES. A teďka bychom chtěli vykopírovat, jednak si musíme vytvořit jedny pole, který jsem tam naklikal, to znamená, že tam je to, je to intro text, pak je tam ten intro link, intro desktop, pak bych v rámci tady té konfigurace chtěl vyexportovat konfiguraci pro view a potom ještě tam bude asi nějaká core, jako konfigurace pořadí těch fieldů v rámci toho typu obsahu. Takže tady se třeba vezmeme field config, to už trošku musíte znát, jo, že vlastně co psát. Ono to samé můžete dosáhnout tím, když to nechcete dělat přes Drupal konzolu, tak samozřejmě jako je ve vývoji, jako v Drupalu je
jsou taky tyhle ty exporty, tam najdete. Takže já tady například najdu field intro text, že to chci do toho modulu, který se jmenuje intro, ten jsem si už vytvořil. Teďka je tady další věc, jestli to chci do optionu nebo do installu, jo. Já bych to chtěl do optionu. Pak je tady, že to UID, jestli chcete smazat, to je zase, když tam budete mít to UID, tak potom se to bude vázat jenom ke konkrétní instalaci, jo. A pak, když já chci ten modul mít jako opětovně použitelný, tak to UID potřebuju smazat, což jako je zase pracný, kdybych to dělal nějak složitě ručně, což je ta konzola, mě to tady jakoby nabízí a potom už do té konfigurace to necpe, jo. Podobně je to s tím hashem, ten tam taky nechci, jo, a vidíte, vytvořil se mě tenhle ten konfigurační soubor, jo, kde tady mám napsaný, jo, vlastně věci kolem toho fieldu. Jo, podobně bych pokračoval dál, já už jsem to teda tady dělal nečasto a vlastně vytvořil jsem si tady tyhle ty konfigurační soubory. Vidíte, že to není jako nic až tak složitýho, jo, tady jsem si vyexportoval ten neurotyp, vyexportoval jsem si to view, ty jednotlivé fieldy, plus jsem si teda jakoby tu entitu formovou pro ten display intro a pro to view intro. Takže to bychom měli tu konfiguraci. Dál jsem do toho modulu vlastně udělali jsme si ten soubor toho modulu a tady vlastně úplně stejným způsobem víceméně přes nějaký hook vlastně zase k tomu jakoby bloku, který se nám vytvoří jako už v rámci té konfigurace, takže vlastně to dává jako určitou hlavu a patu, že když jako si to teda tu konfiguraci udělám, tak taky ten blok tam najdu, jo. Takže si můžu dovolit tady zase jakoby attachnout tu library, s kterou jako mám připravenou, jo. Plus tady jsem udělal ještě jeden hook a to je na téma, vlastně, aby se mě chytlo to Node intro. Jo, protože v tom Node intro, to je vlastně, co máte normálně v šabloně, tak teďka se přesune do modulu a pěkně se to přes tady ten hook chytne, kde vlastně mám nějaký vlastní markup, jo, jak to tady pořešit, aby prostě to vypadalo, jak to má vypadat. No, takže co dál? Takže máme tu templateu, máme tady, samozřejmě přihodíte ten řídící skript, který jsme si už ukazovali v tom tématu, nějaký obrázky, tady jsou víceméně jenom dvě šipky tam a zpátky, no, prostě je to tak udělaný. A tady, co je navíc, tak jakože je to napsaný v SASu a vygeneruje se CSS-ko, jo. A ještě jsme si teda neukázali to infosoubor, tady nic jako zásadního není. Tady je ta library, tady vidíte, že jsem si tady to nazval karusel, jo, a zase to musí korespondovat potom s tím, co píšu tady v tom hooku, jo, že tady je to, že to je intro karusel, lomeno karusel. A tady nějaký gulp file, který vlastně slouží jenom k tomu, že jednoduše se složí ten kaskádový styl. A tady nějaký package.json, to je jenom to, že když si budete to Node.js jako instalovat, tak aby se stáhly tady ty dva balíčky. No a to je vlastně všechno a tím máte hotový modul, který když opětovně zapnete při instalaci nějakého nového projektu, tak se vám pozakládá rovnou vlastně konfigurace a zároveň se jakoby implementuje i ten OVL karusel a potom samozřejmě, protože je to custom modul, tak si ho potom můžete dál upravovat, jak potřebujete. Takže to je vlastně to, co já jsem dneska chtěl říct, jo, že vlastně proběhnou tím, že ten OVL karusel můžete použít jako modul, když s tím jakoby chcete pracovat trošku jakoby sofistikovanějším způsobem, tak se vyplatí si ten řídící skript jako psat sám, jo, a buď to zaimplementovat přímo do tématu, anebo si vytvořit modul, anebo ještě si udělat větší nastavbu, abyste si
ušetřili práci a zefektivnili, protože já tenhle intro karusel už jsem klikal 4x, takže vlastně v rámci dnešní přednášky jsem si vytvořil něco, co použiju i do budoucna. Já jsem vlastně tady ten modul potom vystrčil na GitLab, takže si ho všichni můžete stáhnout a můžete si vyzkoušet dělat podobný intro karusely jako podobným způsobem a vlastně podívat se, co vlastně předmětem té dnešní přednášky bylo. Tak já děkuju za pozornost, kdyby byly nějaké dotazy, tak píšte.